Okay, takže vítám vás u nového videa. Bez interview. Je to bylo. Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u nového videa. Právě jsem musel nový mikrofon, takže to je v pohodě. Míro, tak to bylo baterkama, už to jde. Jo. Nechceš to zkusit? Ne, nechci. Dostal jsem k Vánocům AKM-ko, takže... Tak asi možná ty nabíjecí už jsou. Čekáme gumovo, to se si dám do jiného týmu. Jenom jedna? Ta jedna byla slabá, ale ta jedna úplně. Okej, takže já si vezmu brokádu, samopal a pistol. Čtyřka, to je pistol, čtyřka, taser, pětka, dobrý, černý zvuk. Aha, mám zapnutý zvuky vůbec? Nebože, mě se to ještě nenačetlo. Aha, mě se to ještě nenačetlo, takže jsem to ještě...